12 out of 21-6, plant down to 19 with Alpha. 12 Heavy, your fly direct Kennedy, expect visual approach runway 4 right. 12, it's 31 left now, clear. Ahoj, mé jméno je Jan Rudzinský a tohle je Skyleader 400, motor Continental O200. To znamená, že se trošku odlišuje od těch standardních ultralehkých strojů, které jsou většinou vybavený známým Rotaxem. A dneska se na tohohle červeného krasavce spolu podíváme. S tímhle strojem točí opět francouzská vrtule Duc. Není stavitelná a myslím si, že je dostačující. Jak se vám líbí ty dveře? Mně moc, člověk může takhle mávat těma dveřma, kdyby to náhodou neletělo. Jinak to aero na úvod vypadá velmi elegantně a popravdě na mě působí už na hranici ultralightu a general aviation. Už to není takový ten klasický měkký ultralight, ale víc to vypadá jako letadlo. Na konci křídla najdeme tohleto krásný vřeteno, který navazuje na českou konstrukční školu a trošku navazuje na ty legendární blaníky, kteří takovýhle aerodynamický zakončení křídel taky měli. Tady může být přistávací světlomír. Tahle 400 patří do rodiny Skyleader, Jihlavan a je to vlastně nejnovější člen, nejnovější přírůstek do té jejich sbírky produkční. Je to aero vhodný do škol, na vlekání a na takovou tu běžnou leteckou turistiku a my si ho teda teďko vyzkoušíme. Jak se do tohohle stroje leze? Musíme to vyzkoušet. Zvedneme nohu. Docela v pohodě. Nástup, eventuálně výstup bude příjemný. A sedačky? Dobrý, trošku takový křesílko. To se mi líbí. Sedí se tady velmi dobře, místa dost. Uvidíme, až zavřem tu kabinu. Možná to opěradlo, kdyby bylo trochu víc sklopený, že by to bylo ještě pohodlnější. Ale přece jenom je to malý aero a musíme se nějak vejít do nějakého prostoru. Takže to chápu. Jak teda Skyleader 400 lítá? Mě tohle aero dost baví. Nastartujeme motor Continental a zvuk tohohle motoru je takovej dospělejší. Je to prostě hnedka víc letadlo a míň ultralight. Hned po vzletu uděláme pár průletů pro fotografa, protože Petr Kolman to má rád a mě to taky baví. Ve vzduchu, jak vidíte, to aero vypadá prostě dobře. Je to taková menší a elegantnější 142, takovej pracant, ale milej a hodnej. Supermodelka to sice není, ale taky nemá ty modelkovský manýry, prostě odvede svoji práci v klidu a dobře. Nastoupali jsme do výšky a můžeme vyzkoušet pádovky. Tohle aero má extrémně nízkou pádovou rychlost. Na rozdíl od laminátových letadel, tohle padá spořádaně a rovně. A ta pádová rychlost, to neuhádnete. Neuvěřitelných 47 km v hodině. Jo, 47 a pak to teprv spadne. To je na moderní aero skoro neuvěřitelný údaj. A je potřeba si dát bacha na přistání, protože ono to prostě furt letí. A teď už je čas si vyzkoušet, jak je Skyleader 400 manévrovatelný, jak poslouchá. Je to školní aero a tak je kapku tupější na křidýlka a potřebuje malinko větší sílu na knipl, když ho chci překlopit z jednoho náklonu na druhý. Dobrá zpráva je, že pokud jste zkušenější pilot a chcete, aby byl na křidélka ochotnější, lze to nastavit odlehčovacíma ploškama a najednou je z toho sporták. Jak se s tím přistává?
Já jsem zkoušel přistání na velké rychlosti, to furt plachtí, to by skoro ani nepřistálo. Pak jsem zkusil na malých klapkách, nechce se tomu na zem. Je to dáno tím, že to má velmi nízkou pádovou rychlost, jako mnohem nižší, než vyžaduje předpis, což je super, je to bezpečný. Akorát je to potřeba přivízt na zem v té správné rychlosti, respektive pomalosti, protože nemůžu se s tím přiřítit 140, to se jen tak neodbrzdí. Ale zase se s tím dá udělat na velkých klapkách takovýto krásný školní přistání, kdy to přivedu nad zem, zavřu plyn, počkám a pak postupně dotáhnu a ten podvozek to krásně odtlumí a to letadlo samo přistane. Takže na učení toho základního školního přistání je to parádní. Přistání vždycky řekne pravdu o pilotovi i letadle. Na to první přistání jsem šel úmyslně hodně rychle a byl jsem zvědavý, jak to dopadne. No, co vám budu povídat? Byl jsem dlouhej jak karanténa. Zatímco druhé přistání jsem provedl standardně a najednou všechno fungovalo tak, jak má. Sice tady hodně opakuju, že 400 je vhodná na výcvik, ale to neznamená, že bych si s ní neužil. Myslím, že díky nízké pádové rychlosti se s ní dají dělat moc hezká přiblížení a velmi krátká přistání. Skyleader 400 je celokovový dolnoplošník s velmi robustním podvozkem. Motor můžete mít klasický Rotax anebo Continental a do kokpitu si můžete objednat buď displeje anebo klasické přístroje. Já jsem staromilec a tak mám radši ty kulatý budíky. A cena začíná na klasických 80 000 euro. Tak já jsem s tou 400 právě přistál, zkusil jsem si několik přistání, zkusil jsem si, jak to funguje ve vzduchu. To aero mě baví a myslím, že plní ten primární účel, pro který bylo navržený a postavený. Kromě toho, že je hezký, tak je i velmi funkční a taky velmi robustní. Působí na mě poctivě. Tak nějak jako poctivě, jako ta jihlavanka, když je z té jihlavy. No. A vevnitř se mi líbí, jak už jsem říkal, sedí se v tom dobře, je to takový účelný, není to žádná navoněná krasavice, ale je to účelný, hezký, pěkný, poctivý aero. Takový akorát. A líbilo by se mi akorát, kdyby šlo líp vyvážit na přiblížení, to by se mi líbilo, to bych doporučil, jestli by to šlo ještě udělat, že by to bylo víc letadlo, ale jinak jsem si ho užil a těším se, až si ho ještě někdy půjčím a někam s ním zaletím. Kromě toho, že ho můžete mít s Rotaxem anebo s motorem Continental, má taky dva elektrické bratříčky, takže dnešní vlna elektrifikace se dostává i do letadel a my si v nějakém příštím díle rozhodně vyzkoušíme, jak lítá tohleto aero, když za sebou táhne tu prodlužovačku až k elektrárně.